Čus. Čus lidi, já jsem Job. A vítám vás u další videa a dneska... ono se to nenatáčelo. Sakra. Já jsem Jobs a vítám vás u další videa, u prvního videa ze Survivor. A za mnou vypouchnu Creeper. Tohle se potřebuji smrkázat. Tak video prostě dneska nenatočím. Na to seru, ty vole. Já nevím. Já už. Zkouška. Zkouška mikrofonu. Doufám, že to jde. Haló, dobrý. 1, 2, 3. Čusli, já jsem Jobs a... Já pokazil prostě ten pozdrav. Co to je zase do prdele za zvuk? Ještě tohle do prdele do toho. Doufám, že to v tom není slyšet. Takže ještě jednou. Ten zvuk snad už přestal. Čus lidi. A je to zase posral, tý vole. Čus lidi, já jsem Jobs a vítám vás u dalšího videa a dneska jsme v mým programu na natáčení a dneska si uděláme tutoriál, jak natáčet, takže se do toho vrhneme a předtím, než se do toho vrhneme, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček a tyhle to v tomhle zvuku se to nedá prostě natáčet, tady to je prostě hrozný. Čus lidi, já jsem Jobs a vítám vás u dalšího videa a dneska si uděláme, prostě ten zvuk nepřestane. Takže další pokus prdeli. No, OK, upozorňuji, že na tenhle skin jsem měl jenom minutu, takže no, nic moc z toho dobře nenapadlo. Chtěl jsem udělat robota, ale nedopadlo to asi moc dobře. Potom jsem si to rozmyslel a no, dopadlo to špatně. Takže já to prostě vydal, tohle nenatočím, to už... To je pokus asi, tohle ty vole, asi 20. pokus a mně se to prostě nepodařilo. Ne. Jako... Já na tohle fakt kašlu, Já nemůžu. Super, jsme ve hře, krása, nádhera. A jdeme dále. A ne, tu bazuku nechtěl sebrat do prdě. Ups, co nestalo? Yes, lidi, já ho dal. Yes, ale mám málo HP. Hraju to teď jako noob, ale... Ty vole! Cože? Cože? Já to drhám dál. Tam je heal. Počkat ještě, aby mě... To si jak prdel! Já kdybych běžel za tím posraným healem, tak bych... A nebyl tak blbej, tak bych to přežil. Já seru na všechno, seru na celý YouTube, ty vole, já na tohle nemám náladu, seru na všechno. Tak jo lidi, OK. S tím VRkem budeme natáčet. Prostě... Já fakt nemůžu, prostě ta pračka nemůže držet hubu. No takže... Pokus číslo 6 neúspěšný.